skutečnost, že držím v ruce tento poměrně známý barevný leták a fakt, že je se mnou ve studiu starosta Hořic na Šumavě Martin Madej, neochvějně svědčí o tom, že za dveřmi je hořické kulturní léto. Martine, já tě vítám u nás ve studiu, tak jako každý rok, a tak jako každý rok se budeme povídat o tom, co úžasného a skvělého jste všechno připravili pro veřejnost. Ono už je to za dveřmi. Je to takový putovní představení Českého rozhlasu. Řekni nám něco o tom. Takže ahoj, děkuji za pozvání. Je to akce Českého rozhlasu. Ten Český rozhlas jezdí po celé republice. Jezdí s generálním ředitelem a dělá takový talk show. Těch akcí má po republice asi 10 a jsou to na různých hradech, v různých jako zajímavých lokalitách. A říkali, jako, že chtěli jednu akci udělat v nějakém amfiteátru a že si to dali do Google a vyběhli jsme jim my. Tak za to jsem moc rád. A říkali, jak už tady byli na obhlídce zrovna včera a říkali, že jako se jim to moc líbí, že to je krásný amfiteátr. No a ta akce spočívá v tom, že Aleš Cibulka jako geniální moderátor, že jo, tam má hosty a u nás má to v každém tom pořadu, v každém místě má ty hosty jiný a u nás budeme mít Halenu Pavlovskou, což je prostě super ženská a kromě teda generálního ředitele, ten je hostem v každý tý talk show, a Michala Malátního z Činasky a máme přislíbený, že přijedou i někteří členové kapely. Nemůžu říkat, kteří a kolik, a když jenom můžu říct, jako přijďte a budete příjemně překvapeni. Bude tam i autogramiáda, jo, a slíbili, že zahrajou asi 6 písniček, což si myslím, jako, že bude úplná pecka. No to je skvělý. Já jsem ten pořad totiž slyšel v Českém rozhlasu a je to opravdu velká zábava. Díky Aleši Cibulkovi to strašně krásně plyne a naplňuje to přesně to, co je rozhlas, to divadlo v hlavě. A protože pořad Rozhlas jede za vámi byl takový vlastně náhodný tak trošičku a byl udělaný skoro na poslední chvíli, tak teprve 29.6. je ten obvyklý začátek hořického kulturního léta, to jsou hořické slavnosti. Vidím tady už některé stálice, které tam jezdí, ale vidím tam i další překvapivé účinkující. Tak jako obvykle nemůže chybět Lenka Hruzová, to je jasný, protože tý se u nás líbí a nám se líbí, jak zpívá. Takže a znovu se rozjela po krátké pauze teďkon, takže kapela koncertuje. Přesně. No a po krátké pauze, co se jí narodilo dítě, asi ne. A teď bude mít, myslím, druhý narozeniny. A ještě před ní nám začne tu akci rokovej orchestr z Kájova, dětský rokovej orchestr, ano, který vede Ferry Cimmel z kapely Černá, což je jako skvělý muzikant, že jo, zpěvák. A on dělá jako úžasnou věc, že v tom Kájově prostě učí vede děti. Dětský sbor, já nevím, kolik jich je tam, 40 nebo 50 prostě těch dětí a je to jako skvělá věc. Já jsem vždycky viděl na videu nebo na internetu jsem viděl některé koncerty slavnostní toho, té školy vlastně jeho a byl jsem z toho úplně vždycky nadšený, protože tam vidím ty malý holčičky s kytarama vepředu, ty starší muzikanty, ty starší děti a hrajou ty big beatový písničky ze 60. let a je to úplně skvělý a úžasný. No ale je tam ještě Mladen, jako vždycky. Mladen Dělmu, jako nejlepší revival Schellingera na světě. A pak se nám tam zatoulil jeden pes, ale žlutej. A žlutej pes, jako to se nám povedlo sehnat prostě koncert žlutýho psa do tohohle toho pořadu, což jsme strašně rádi a moc se na ně těšíme. A celý ten večer nakonec uzavře kapela Flám. No a protože 13.7. je další pořad a je opět moderátorský, tak si myslím, že tenhle ročník bude trošku moderátorský, což teda bude pro mě veliká výzva dělat rozhovory s dobrými moderátory. Přijede Honza Dědek. To jsme taky rádi, jakože to se nám po dlouhý době povedlo konečně. 7 pádů Honzy Dědka. Tam budou Chantal Pullen, Jiří Štrébl a Robert Jaškov, což jsou jako skvělí herci.
A hlavně je s nima sranda. A Chantal se vrací na místo činu, protože my už dneska můžeme prozradit, že když tam byla, tak byla vlastně svědkyní na svatbě Lenky Hrůzové, když na to vzpomeneme. Přesně, to se stalo před 5 lety, kdy se u nás v amfiteátru vdávala, v šatně v amfiteátru vdávala Lenka Hrůzová. A druhým svědkem byl... A druhým svědkem byl Richard Miller. Ano, ano, ano. Takže takový věci se u nás stávají. Takže 7 pádů Honzy Dětka, já si toho moderátora vážím především jako hudebního znalce, teoretika, člověk, který ví o muzice všechno, tak už se na něj docela těším. 27. se blíží Rockfest Hořice na Šumavě. V minulém roce měl takový trošku metalový nádech a teď se to vrací trošku ke kořenům. K tomu roku víc, jako, no hlavně si myslím, že jsme tam zase pozvali jako opravdový, jako legendy. Opravdový legendy a stálice. Začíná, myslím, že začíná Trilobit. Trilobit, ano. Trilobit rok. Trilobit rok. Pak je Velda Čok se svojí kapelou Bypass. No a potom je absolutní, jako, jeden z vrcholů prostě toho večera Progress 2, což jsme se před chvilkou bavili o tom, že snad hrajou díl než Olympic a že to je opravdu jako rocková špička prostě naše. My jsme se o tom bavili, já jsem je viděl kdysi ve Strážnici, kdy měli být před tou hlavní hvězdou, která přijela z Anglie, a oni úplně zastínili tu hlavní hvězdu. Po jejich koncertě to spadlo trošičku, protože ten Progress byl úžasný prostě. A já se na něj strašně moc těším. A možná, že přijede ještě jedna legenda. Teda jsme domluvení, další kapelou by tam měl být Lauter. A Lauter spolupracuje s Leškem Semelkou. Mají spolu naspívaný nějaký písničky, opravdu jako pecky. Jako Lešek sám už nevystupuje, ale slíbil, že třeba 3 písničky, že by prostě přijel zaspívat. Když mu to zdraví dovolí, tak 100% přijede. Já budu držet palce a budu se modlit za to, aby zdraví mu to dovolilo, protože toho člověka bych já osobně velmi rád potkal a věřím, že by se mi ten sen mohl splnit v Hořicích na Šumavě. A ještě je tam na závěr kapela, která už tam také byla a také tam velice dobře udělala krásný koncert. A na závěr je tam Doga. Doga je prostě super kapela, jedna z mála kapel, on totiž ten samý termín se hraje, je rockový festival v Hořicích pod Krkonoších a Doga je jedna z mála kapel, která má tu odvahu a sílu ještě možná. A sílu a přejede z jednoho festivalu na druhej a zahraje u nás. A na to se moc těšíme, protože s těma je velká sranda. Blížíme se ke konci července, 28. července, a to by asi nebyly Hořice, kdyby tam chyběl Michal Nesvatba. Loni tam byl po 20. dostal Anděla, také hořického. Že ještě přeskočím, mluvím o tom Andělu, my bychom taky jednou měli říct, odkud ty Andělé pochází, které už dostalo spoustu slavných českých zpěváků a herců. No, ty Anděly vyrábí paní Konvalinková sochařka z Českého Krumlova, že jo? A minulého, myslím, vyrobila i pro pana prezidenta. Sama mu ho předávala. A ty Anděly dáváme takovej těm úplně nejzasloužilejším umělcům, který k nám přijedou, jako typu Žbirka, Miller, Olympic. Jako, musím říct, že je to jako docela hezká tradice a všichni jsou z toho potom trošku na měko. David Koller jako ho to trochu obměkčilo. Pojďme ale k Michalovi Nesvatbovi. Prostě on se asi už těší do ty Hořice. No, ten už to má v kalendáři jako roky asi dopředu, jako, takže jak říkáme, no, po 21. přijede a prostě on má tu výhodu, že mu to publikum jako furt dorůstá. Děti furt jsou nový a nový, takže jako furt se mu daří. A vždycky, každý rok je takovým vrcholem koncert hvězd. Ten bude letos 3.8. Loni, jak se zmínil David Koller, Katarína Knechtová, pro mě obrovský zážitek. I možnost si popovídání s úžasnými lidmi a letos. Tak vždycky se snažíme pozvat někoho opravdu zajímavého. Letos to bude Anna K. a Adam Ďurica,
Anna Kátu, nemusíme asi nikomu představovat, v současnosti dostala Anděla za skladbu roku. A Adam Ďurica, možná někdo neví to jméno, ale písnička Zatancuj si so mnou, si myslím, že jí zná jako většina z rádií. A Adam Ďurica je opravdu jako taky jedna z hvězd jako na slovenské populární scéně. A hlavně dodržuješ tu tradici, že vlastně z té slovenské scény tam každý rok poslední léta někdo byl a vždycky to bylo perfektní. Jo, my ty Slováky máme strašně rádi. 10.8. Hořické trhy. To už je taková věc tradiční, jsou to trhy, na kterých se prodávají věci, které jsou většinou rukodělné, jsou to takové ty zajímavostky a i pochutiny, keramika, další věci. Jsou to takový farmářský trhy, takový nebo farmářský, prostě staročeský trhy, kde sice v malým, nejsme žádný velký město, že jo, jako, ale je to v malým, ale je to krásný. Je tam Loni tam byl jeden z doprovodných programů, byla výstava obrázků paní Sencové. Bude tam něco takového letos? Tam je vždycky nějaká takováhle jako doprovodná přednáška, výstava nebo něco takového. A přiznám se, že nevím. Protože ona to dělá hlavně Lenka Indrová u nás. A necháváme to na ní, ona ty lidi schání a musím říct, že nevím, co má pro letošek vymyšlený. Ale vždycky má nějaké překvapení. Ale vždycky je tam překvapení. Tam byly krásný hudební vstupy, tam byly zajímavý a harmonika jako vždycky určitě jo, bude. Jo, to je samozřejmě. Sobota 17.8. letní party. To je taková ta tečka, ten bombonek zatím. My ještě předtím, než začne tohleto letní party, tak musím říct, že my slavíme, nebo naši hasiči slaví letos 150 let výročí jako svého založení, jako založení hasičského záchranného sboru v Hořicích na Šumavě. Založili to sice Němci, ale je to 150 let, tak jsme říkali, že bychom to měli nějak náležitě taky oslavit. Takže ještě je to ten samý den. Ten samý den tam prostě hasiči budou nějakým způsobem slavit svoje výročí za přítomnosti ředitele krumlovských hasičů, ředitele krajských hasičů. Bude tam, doufám, že tam bude Tomáš Jirsa, senátor, když nebude dovolený, a určitě tam bude pan Převor z Vyšebrodského kláštera, který nám tam zase, my ho tam hrozně rádi vidíme, a požehná tam tomu hasičskému praporu. Doufáme, že nějaký nový technice. A všem, vlastně vždycky všem, kteří tam přijdou. A to je takový jako hezký úvod, ještě předtím, než začne ta hudební složka toho dne. Tohleto všechno se bude odehrávat po jedné hodině. No a potom od 5 hodin na to volně naváže ten program, kdy jsme zase pozvali Českobudějovickou patrolu a hraje to, to už jsou jako takový stálice tam taky. No a hlavní vězdou toho večera samozřejmě bude Fleret. Tomu Zdeňkovi Hráškovi se tam zalíbilo minule, já jsem to viděl, on se to užíval krásně a asi se těšil, že přijde znovu. No určitě, to jsme nemohli si nechat ujít, jako, protože jim se u nás hodně zalíbilo. Takovou dobu si se snažil je tam dostat, až to jde samovolně. Teďko, až to jde úplně samo. Já musím ještě k tomu říct jednu věc, že ty hasiči jsou v podstatě nedílnou součástí i toho hořického kulturního léta. V podstatě na nich tam stojí spousta věcí s organizací, to bych taky připomněl asi. To je důležitý, no, protože jako a mě třeba potěší, když druhý den jako lidi píšou nebo telefonujou, že prostě takovej servis ještě neviděli, jako prostě, že tam přijedou a nejen to, že máme parkování zdarma, což považuji za úplně normální teda, ale i to, že prostě ty hasiči je navedou prostě, kde mají zaparkovat, jako ukážou jim místo, pak jim pomůžou i s vyparkováním, když by třeba bylo nějaká nepřízeň počasí nebo něco takového. Takže těch aut je tam potom hodně a musí se tam nějakým způsobem
prostě dobře naskládat. Takže jako za to já hasičům moc děkuju, protože na takových těch větších akcích tam musí být fakt hodně. My jsme teďka navalili na naše diváky velkou nálož informací a oni si je jistě sami utřídí, protože všechno je na webových stránkách Městyse Hořice na Šumavě. Na Facebooku máte taky vlastní profil. Na Facebooku profil. Akce Hořice, to máme taky. Mm-hmm. A nezbývá, než všechny diváky pozvat, a já bych ti k tomu dal tamhle tu kameru, kdyby jsi se do ní podíval a řekl divákům, proč by tam měli přijet. Takže určitě k nám přijeďte, protože tam zažijete něco, co jinde na festivalech a na jiných akcích těžko zažijete. Prostě ten kontakt s tím umělcem a ta blízkost s tím umělcem, já říkám, že prostě to se jako nikde nezažije a ta atmosféra je tam prostě neopakovatelná, takže my budeme rádi, když k nám přijedete. A já jsem rád, že jsi přijel k nám do studia a těším se na viděnou v Hořicích na Šumavě. Já děkuju za pozvání a ahoj. Ahoj.